Takže ahoj všichni, já vás vítám u dnešního 7. vlogu a my jsme teďkon v Bulharsku. Jeli jsme teda dohromady pojedeme 12 hodin, teď máme dojezd 48 minut. Hranice s Bulharskem jsme překročili ve 4:08 a teďkon jsem se probudila před chvilkou, měla jsem tu ležení a tak no. Takže se zatím mějte hezky a my se vám asi ozveme, až budeme v kempu v tom Bulharsku. Tatínek naprosto skvěle řídil, zastavili jsme jenom jednou, jsme se vyspinkali, nebo táta se vyspinkal, jak dlouho se spal? Hodinu a pokračovali jsme dále. Takže tak. Pro děti, že přes hlasovku rádi, jaký spojte se s námi zavysílat a my na oplátku pouštíme samou skvělou muziku. No tak to je Kongo. Máme trpaslíčky. To je školka. Tady máme našeho vytrvalého řidiče, otíká. S kysem. S kysem to dal. No a naši youtuberku, ta se má nejlíp. Takže jsme skoro na místě. Dojezd máme kolik, Hani? 4 minuty a 3 kilometry. Tak uvidíme, jak nám to klapne v kempu. Doufám, že tam udělá otík rezervaci. Loni. My jsme teď na pláži, tady u toho kempu. Je 15:33 a my jsme do teďka jakoby spali od 12 nebo od 12:30 nějak tak. Takže museli jsme dohnat noční přesun. Ano, museli jsme to dohnat. Takže zatím se mějte hezky. 19:36. Já jsem vám moc nenatáčela, jelikož prostě jsme dneska jakoby skoro nic nedělali. Pak jsme teda usnuli, šli jsme na pláž. To jsem vám natáčela, jak jsme byli na pláži. A pak jsme se šli ještě projít.
Pak jsme se šli ještě projít na pláž s tátou, nazbírali jsme nějaký mušlečky, tak to vám ukážu. A ukážu vám kemp, jak tady vypadá, abych to trošku to video prodloužila. Protože asi bude dneska hodně krátký. Jo. Tu ty mušličky vám je ukážu. Taková, se líbí taková. To je hezká. Prostě jsme ji našli na pláži. Krásná. Mám takovou zatočenou. Pak mám ještě kočky. To prostě nejde zaostřit. Teď. No, zase to nejde. Taková. A potom takový ty klasický. Ještě mám takovou jednu malinkou zakroucenou. Tady taky ještě jednu malou zakroucenou takhle. A pak mám už, jo, ještě tady je jedna zakroucená a pak už jsou ty klasický. A tady byla jedna taková duhová, jo, tady. Ona je taková barevná, to se mi líbí. Mám to takhle u stromu a jdu vám ukázat, jak to tady vypadá v kempu. Tak, teď už je večer, je 22:08 a já jsem vám jenom natočila konec videa, tak to video asi bude docela hodně krátký a zítra teda pojedeme do Sozopolu. A na Rezovo. Jo, a na Rezovo na tureckou hranici pojedeme. Takže my jdem teď už asi, nebo já jdu spinkat a sestříhám vám video až zítra. Protože bude celkem krátký, tak to mám hned hotový. Takže se mějte se ním hezky, papa.